Tomáš Vozáb, televize Prima. Nečekaný konec vyučování dnes zažili studenti střední průmyslové školy v Dušní ulici v centru Prahy. Začalo tam hořet a podle prvních informací od nedopalku. Dušní ulice 12. odpolední. Nepoužívané dveře do budovy školy začínají hořet. Na místo okamžitě přijíždějí 3 jednotky hasičů. Následně evakuují 450 studentů. Z budovy musí všichni urychleně pryč. Tady už vidíte záběry ohně těsně po propuknutí. Natočili si ho sami studenti. Na chodbě ještě nebyl dým a kouř. Všude byl kouř po škole, že jo, a nedal se dýchat a bylo špatně vidět. Proto se také studenti do lavic už nevrátili. Zhruba po hodině měli hasiči plameny pod kontrolou a vyšetřovatelé začali s hledáním příčin požáru. Co tady hořelo? Škola hořela. Papíra na tom byl odhozený vajgl od cigarety. Škoda tam vznikla zhruba 100 000 korun a ta příčina požáru je zatím v šetření. My prověřujeme 2 varianty, buď úmyslné zapálení nebo nedbalost při kouření. Jiří Forman a Zuzana Brzáková, televize Prima. Dělníci znovu začnou